Vítám vás v tomhle videu, jsem Tomáš Lukavec, brand manažer úspěšných značek a právě teďka tady se mnou sedí Karel Wolf, známý to cestovatel a také autor uznávaného a už řadu let navštěvovaného festivalu kolem světa. A já se přiznávám, že jeho jsem pozval, protože mě nesmírně fascinuje cestování. A mně se strašně moc líbí, když ještě někdo o tom cestování umí vyprávět. A to právě Karel umí. Takže vy nás dneska sledujte, protože Karel na závěr vám předá tipy na vaše cestování. Když budete chtít vycestovat do nějaké země, budete chtít jít bez agentury, bez cestovky, tak jak to vlastně udělat? Karle, já vás tady vítám, jsem moc rád, že jste dorazil. Tak já děkuji za pozvání. Já mám hnedka první otázku, Karle, na vás. Taková otevírací otázka, kterou pokládám, je, kdy jste se poprvé stal člověkem? To je velmi jednoduchá otázka. Poprvé s člověkem jsem se stal před nějakými 37 lety. Mm-hmm. Být člověkem, to prostě cítím jako... Člověkem jsem 37 let. No. Proč děláte, co děláte? To, co dělám, tak vlastně dělám především proto, že mě to obrovsky baví a naplňuje. A je fantastický, když člověk prostě může dělat to, co ho baví a že to může dělat třeba po celý rok. Já jsem se rozhodl pro cestování, protože jsem v tom viděl určitý smysl života a je to pocit objevovat jakoby svět je obrovský dobrodružství a vlastně zažívat dobrodružství je fantastický a člověka to táhne pryč. No. Vlastně ty Českou republiku a Prahu vnímám jako fantastickou základnu na to vydělat si základní peníze na to, aby si člověk mohl koupit jídlo a letenku, ale často si říkám, že když člověk žije venku, prostě teďka jsme byli s manželkou na Novém Zélandu, nebo předtím jsme byli v Africe, tak najednou ty prožitky každodenní jsou 1000krát silnější než ty prožitky tady v Evropě. Komunikace s místníma lidma, doprava úplně jinýma dopravníma prostředkama. To je prostě poznávání, který člověka fascinuje a těší a proto ho to prostě táhne mimo Evropu. Někdo má třeba zálibu v technologii, tak třeba cestuje po Evropě a fascinují ho moderní vlaky, TGV nebo cokoliv jiného, nebo v Kuala Lumpur vlaky na magnetickém polštáři. Ale mě fascinuje ta lidská přirozenost, kdy lidi v divočině, v Asii nebo v amazonském pralese, tak žijou jenom se základníma potřebama a vlastně vystačí si tam, kde si vystačí a vlastně to poznání toho úplně opačného světa tak člověku může třeba otevírat oči a vlastně když člověk přijede zpátky do Evropy, do České republiky, tak si potom uvědomuje, jak je vlastně šťastný, že žije v relativně jakoby moderním světě. Takže pokud jako člověku se nelíbí, že žije v České republice, která před x lety byla v sevření socialismu a komunismu, tak vlastně furt jsme hrozně šťastní a máme obrovský štěstí, že jsme tam, kde jsme. Jaký je to pocit, když cestujete po cizích zemích a setkáváte se s novou kulturou i s tou nějakou určitou chudobou a pak se vrátíte zpět do Prahy? Tak je to prostě, člověk zjišťuje, že člověk nasedne do letadla, letí 20 hodin někam úplně jinam a zjistí, že ten svět je prostě obrovsky různorodý. No, že vlastně tady, pokud se člověk žene za vydělávání velkých peněz, tak to třeba potom tomu životu nedává zas tak moc velký smysl, protože jestli jezdím ve Škodovce nebo v nějakém lepším autě, tak vlastně už není rozdíl. Jo? Ano, můžeme být spokojení, že prostě můžeme nasednout do auta a třeba
jednoduchý příklad, odvízt prostě někoho nemocného z rodiny do nemocnice. Nemusím čekat na to, nebo mám ty prostředky, můžu zavolat taxíka a tak podobně. Když to v těch chudých oblastech, tam vlastně lidi žijou třeba v lesích, ve velmi jednoduchých, nechci říkat chatrčích, ale třeba domkách, v domcích ze dřeva, s prken, tak to jsou lidi prostě natolik chudí, že nemají žádný peníze na to, aby odvezli nemocného v rodině do té nemocnice, která je třeba kilometr nebo 2 kilometry daleko. Ani si nemůžou prostě zaplatit nějakého taxíka nebo člověka na motorce, aby ho tam odvezl. Takže nechávají tu nemoc v podstatě bejt a ta nemoc se potom šíří, to jsou třeba kožní problémy a tak dále. A to je na jedné straně prostě obrovsky smutný, tak vy třeba jim můžete pomoct tím, že jim prostě dáte třeba $10 na tu dopravu do toho nemocničního zařízení. Takže je to prostě obrovský střet kultur, obrovský otevření vlastních očí, jak ten svět vypadá a člověk potom, když přijde do České republiky, tak buď to v něm zůstane a třeba založí občanské sdružení nebo nadaci, stejně jako moje manželka, která tímhletím směrem jde a pomáhá lidem v Indonésii. Nebo to v člověku není. Ale je to opravdu o tom, že člověku se obrovsky otvírají oči, že nesedí jenom tady v té bohaté Evropě. Viděl jste třeba někdy film Trosečník? To je film, kde hraje Tom Hanks a je to v podstatě o tom, že spadne letadlem, že je na ostrově a snaží se přežít a pak se vrátí do civilizace. A teďka on tam vidí ty stoly toho plného jídla, vidí tam ty lidi, jak žijou, jak mají přebytek. A zažil jste třeba vy něco podobného, když jste se vrátil ze svých cest ze zahraničí, že jste viděl, jak my žijeme a třeba jste měl takovýto opovržení nějaký určitý v sobě? Asi jsem ještě nikdy jakoby nežil v nějakých takových jako obrovských přebytcích. To za prvý, anebo za druhý jsem se nedostal do té šílené nouze, že bych musel prostě louskat ořechy. Ale vím, že to je o tom, že prostě člověk najednou vidí, že za to, co my tady prostě spotřebujeme za peníze v rámci třeba jednoho měsíce, tak v jiných oblastech na světě ty lidi žijou úplně stejným způsobem jako já, ale spotřebují tam prostě ten obnos, jim tam stačí třeba na rok, na 2. Úplně jiné podmínky. Takže právě i proto spousta Čechů a Evropanů odjíždí tady z modernizované Evropy do Indonésie nebo do Indie. Indonésie je v poslední době obrovským hitem a žijou tam za zlomek peněz. Jaký byl váš největší zážitek z cest? Protože máte spoustu zážitků, spoustu zkušeností. Je třeba nějaký určitý, který se vás dotkl nejvíce na těch cestách? Něco, co si pamatujete, co si nesete sebou? Těch je hrozně moc. Každá je určitým způsobem jakoby zajímavá. V Bolívii tam jsem projížděl prostě na velmi nebezpečnou cestu, kde bohužel každých 14 dní spadnul autobus a zahnuli tam lidi. A já jsem si neuvědomil, že i já můžu být jedním z těch, se kterým ten autobus spadne. Tak to je takový prozření, že jsem třeba udělal chybu a zvolil jsem špatný způsob dopravy. V Africe tam jsme měli problémy s nějakou virovou infekcí, která prostě na nás skočila a přepadla nás takovým způsobem, že člověk nebyl schopný ani chodit a myslel si, že prostě umírá. Tak to je takový to, že do té doby, člověk cestuje třeba do té doby, kdy je furt v pohodě a najednou ho skolí takováhle nemoc a už se toho třeba cestování bojí. Takže to jsou jakoby třeba problematické chvíle, které člověk musí sám sobě řešit. Ale potom jsou takový úžasný, šťastný chvíle, kdy člověk prostě zapluje do severního Laosu, do Národního parku Bokeo, kde objeví fantastický projekt ochrany tamních opic, které jsou endemický pro tu danou oblast
Ten projekt se jmenuje Gibbon Experience a vymyslel ho nějaký Francouz, který postavil s místními lidmi dřevěný chatrče vysoko v korunách stromů. Dal tam madrace, přivedl tam vodu, takže vy tam můžete normálně fungovat, spát. Voda je tam natažená takovým způsobem, že ty stromy, ten les je v kopci, takže on vytvořil zásobárnu vody z nějakého potoka hodně vysoko v kopci, vedl hadici vodu dolů k patě stromu a pak hadici až nahoru 20 metrů do koruny stromu, ale jakož ta nádrž je furt hodně vysoko, tak tam člověk normálně 20 metrů na zemi mohl otevřít kohoutek a takhle tam voda. A člověk tam bydlí a každý ráno může poslouchat, jak místní gibboni fantasticky houkají, zpívají, prostě najednou se ten prales probouzí k životu, obrovský zážitek, prostě to je koncert jako tamní přírody a trvá to relativní chvilku, protože jakmile vysvětne sluníčko, tak prostě už je po koncertu a vlastně tím gibboni dávají vědět těm dalším skupinkám, že to je prostě jejich rajon. No a co ještě zajímavé, tak do těchto chatrčí v korunách stromů se člověk dostane ne po nějakém žebříku, ale pomocí nataženého lana a kladky, pomocí kterých se zaháknu na to lano a vlastně sjedu, přiletím jakoby do té chatrče a zase po jiném laně prostě odletím z chatrče někam jinam. Takže člověk takhle vlastně bydlí opravdu v koruně stromu, v primárním pralese a takhle jsme tam byli 3 dny a byl to úžasný zážitek. Když se bavíme o tom cestování a o osobní značce, v čem si myslíte, že to je přínosný pro toho člověka? A co mu to přináší do cestování? A co to přineslo vám? Tak já jsem o cestování začal vyprávět lidem, promítal jsem diapozitivy nebo v současné době v to digitální technologií a to vyprávění se lidem líbilo, protože to jakoby inspirovalo pro jejich cesty, pro jejich životy. Hrozně se jim líbilo, co dělám a chtěli to dělat taky, takže já jsem jim vlastně ukazoval návod, jakým způsobem mají vyrazit do světa, že to vlastně je hrozně jednoduchý, že to není tak drahý, jako nabízejí cestovní kanceláře, který potřebují hodně vydělávat, ale že prostě cesta do Peru nebo do Kambodži, do Laosu se dá pořídit prostě za zlomek ceny za relativně nízký peníz. A vlastně to dobrodružství, které já jsem prožíval, tak spousta mých přátel chtěl prožívat taky. A takovéhle přednášky jsou hrozně atraktivní v současné době takže já v tom pokračuju už posledních 10 let v Praze, ale i v jiných částech republiky prostě vyprávím o cestování a lidem se to líbí. Je to určitým způsobem atraktivní a proto vznikl i cestovatelský festival kolem světa, který pořádám v Praze 2krát ročně v březnu a v listopadu a svolávám tam zajímavé osobnosti, cestovatele, kteří prožili dobrodružství po celém světě a lidé se tam schází a je to obrovský festival, takový setkání cestovatelů a dobrodruhů. A totiž většina lidí má i takový pocit, že když třeba se dočte o nějakém cestovateli, třeba na blogu, na internetu nebo v médiích, že ten cestovatel v podstatě tím vydělává peníze, jo? Že to je jeho obživa. Jak to je vlastně s tím? Je to tak nebo to tak není? Jo? Protože je to taková, jo, že lidi mají ten pocit a jestli opravdu se z toho dá vydělat peníze, anebo jestli to je jenom o tom vyprávění a předávání příběhu až posléze. Já myslím, že tak B je správně, ale myslím si, že nejlepší poznání, nejlepší je, když si to ten člověk vyzkouší. Jo, pokud si to člověk myslí, tak ať to udělá. Jo, ať prostě osloví firmy, ať osloví společnosti, že by mu zaplatili cestu prostě do Mexika nebo kamkoliv jinam. A najednou zjistí, že ta firma od toho člověka vůbec nemá zájem. A v podstatě tak jsem dopadnul i já před nějakými 12 lety, že jsem si myslel, že mě lidi budou sponzorovat nebo firmy budou sponzorovat, ale je to naopak. To prostě člověk musí vyrazit za vlastní těžce vydělané peníze do světa a pokud tam něco zažije, prožije,
setká se se zajímavými lidmi, vytvoří nebo prožije určitý příběh, tak s tím příběhem se potom dá pracovat. Buď může člověk dělat přednášky, nebo může dělat filmy. V současné době jsou obrovsky atraktivní trabantáci se žlutým trabantem, prostě projeli svět a jak jsou populární, protože prostě jednak dělali to, co je baví, a jednak dělali a jednak o tom dokázali dobře vyprávět. Takže točit filmy, psát knihy, fotografovat, dělat výstavy, vlastně zpracovávat ten materiál atraktivním způsobem, který bude mít dobrý téma a člověk se potom chytne. Tak otázka na závěr, Karle, pro vás. Jestli byste dal nějaký tip lidem, kteří nás teďka sledují, dívají se a třeba touží vycestovat a ještě se neodvážili, co byste jim doporučil? No, asi bych měl, ať si napíšou na papír 3 země, které se jim zdají atraktivní, a pak si pod to napíšou datum, kdy můžou vyrazit. A pak ten datum, ať si napíšou velkýma písmenama nebo velkýma číslicema před počítač nebo na pracovní stůl. A ať na něj koukají tak dlouho, až se jim zmotní, že v ten den musí vyrazit. Takže mluvit o tom tak dlouho, že opravdu ten konkrétní datum vyrazí, a ono se to vlastně ta možnost, ať se přetvoří vlastně do reality, aby třeba do 2 měsíců koupili tu letenku, že opravdu v ten datum odletějí. A potom tam, co už se stane, to už je hrozně jednoduchý. Karle, ještě jednou vám děkuji za to, že jste přišel, protože to s vámi bylo velmi zajímavé. Věřím, že i pro diváky. Dobrý, já se těším na další setkání. A vám chci říct, že pokud vás to zaujalo, to téma cestování, protože cestování a osobní značka spolu souvisí víc, než se zdá, my vždycky cestujeme, když rosteme, když chceme být úspěšní. A to cestování, to je taková transformace, kdy to přímo zažíváme a čelíme novým výzvám. A proto vás chci i pozvat na festival Kolem světa, který pořádá Karel. A je teďka 22. a 23. listopadu, kde mě i potkáte osobně 23. sám se tam chystám, takže určitě tam přijďte. A potkáte tam třeba osobnosti, jako je Kristof, teďka mě musíš, Karle, pomoct. Kristof Reage, tak, který, jestli jste viděli třeba na YouTube video takového toho týpka, jak jde Čínou a fotí se a rostou mu tam vousy, pak mu zase zmizej. Má to obrovskou sledovanost, se tam bude vyprávět o svých zážitcích právě z Číny, takže tam určitě buďte, bude to zajímavý, já se tam na vás těším i Karel Wolf. Mějte se hezky.